Grafické editory, základní úpravy, pokračování. Vytvořil Martin Staníček. V tomto videu si ukážeme příklad vytvoření fotografie aplikováním SEPIového efektu neboli vytvoření staré fotografie. Projdeme si některé efekty v softwaru Zoner Photo Studio 12. A ukážeme si na konkrétním příkladu vytvoření rámečku v naší fotografii. Demonstrační fotografie budeme opět čerpat ze stránky www.megapixel.cz, retušování a úprava fotografií, tak jak vidíte zde. Nejprve začneme sépiovým efektem. Otevřeme si složku, ve které máme zdrojovou fotografii. V téhle situaci můžeme na tuto fotografii, na tento grafický soubor kliknout pravým tlačítkem myši a z místní nabídky vybrat otevřít v programu a zvolíme Zoner Photo Studio 12. Pokud by vám tato možnost nefungovala, klasicky si spustíte Zoner Photo Studio a přes soubor otevřít byste si fotografii otevřeli. V tuto chvíli se nacházíme v režimu prohlížeč, tak jak jsme si v minulém videu již vysvětlili. Přejdeme do režimu editor. V menu si zvolíme možnost efekty. Z minulého videa si možná pamatujete, že jsme používali efekt od stíny šedi. My v tuto chvíli ale zvolíme efekt stará fotografie, kde se nám objeví plovoucí okénko s názvem stará fotografie. Máme zde jeden jediný ovládací prvek a to je stáří. Pokud uchopíme levým tlačítkem myši jezdce a budeme s ním pohybovat, vidíme, že pokud stáří zmenšujeme, to vidíme na tomto číslu, fotografie se stává černobílou. Budeme-li stáří fotografie zvětšovat, fotografie začne mít žlutý nádech neboli sepiový efekt. Čím starší fotografie, tím žlutější. Pokud jste někdy viděli staré fotografie u vašich babiček, prababiček, pradědečků, jistě jste si všimli, že opravdu čím je klasická fotografie starší, tím dostává papír té fotografie, samotná klasická fotografie, žlutější nádech. Takže my si nastavíme hodnotu třeba 50 pomocí numerické klávesnice, potvrdíme tlačítkem OK, a v menu zvolíme soubor uložit jako a naši fotografii si uložíme pod názvem ulice průchod stará. Potvrdíme tlačítkem uložit, protože jsme v kvalitním grafickém editoru. Vyskočí konvertovat soubor okno. My zde nebudeme nic přenastavovat. Týká se to parametrů pro typ souboru JPEG. G. pouze potvrdíme tlačítkem OK. A když se nyní podíváme do naší složky, kterou tady máme, vidíme, že máme původní fotografii a novou fotografii, u, fotografii ulici Průchod, která má žlutý nádech neboli sépiový efekt. Nyní si představíme několik efektů, které můžete použít v našem softwaru Zoner Photo Studio 12. Je důležité si uvědomit, že podle toho, jaký grafický editor používáte, takové efekty můžete využívat. Platí, že každý nástroj má své efekty. Některé můžou být společné pro různé nástroje, ale máme efekty, které jsou jedinečné pro konkrétní grafický editor. Já si opět otevři, otevřu naši demonstrační fotografii pomocí pravého tlačítka a opět si ji otevřu v softwaru Zoner Photo Studio 12. Překliknu se do režimu Editor. V menu si zvolíme efekty a ukážeme si první efekt, například kresba tuškou. Zvolíme si tento efekt. Vidíte, že se nám otevře plovoucí okénko, který má pouze jeden ovládací prvek, a to je tloušťka. Budeme-li jezdcem zmenšovat tloušťku, vidíte na obrázku, co se bude dít. Budeme-li přidávat tloušťku, bude se výsledne, výsledná úprava nebo aplikace efektu měnit. Takže to máme efekt. Kresba tuškou. Vypadá to, jako by byl obrázek nakreslený. Efekt si nepotvrdím, takže dám Storno. Další efekt je olejomalba. Takže v menu zvolíme efekty a vyberu si efekt olejomalba. Vidíte, že opět se otevřelo plovoucí okno olejomalba, je zde. Jeden ovládací prvek a to je tloušťka štětce. V tuto chvíli vidíte, že když mám štětec nastavený na hodnotu 42, je to skoro k nepoznání. Já si tloušťku štětce zmenším a vidíte, že obrázek vypadá jako kdyby byl namalován olejovou barvou. Opět si efekt nepotvrdím tlačítkem Storno. Zruším změny a další efekt bude negativ, takže zase meny efekty a kliknu na negativ a vidíte, že aplikací tohoto efektu se mi dostane fotografie do jeho negativu. Když budu chtít vrátit zpět, zde nemám žádné tlačítko storno ani OK, budu muset najet na menu, efekty, negativ a z negativu dostanu původní fotografii. Další efekt bude barevné tónování, takže najedu na Meny, efekty, barevné tónování. A když se podíváte, tak mám zde plovoucí okno barevné tónování. Mám zde dvě barvy, červenou a modrou. Vidíte, že fotografie se tónuje v těchto dvou barvách. To ale neznamená, že to tak musí být. Kliknutím na červenou si můžu zvolit jinou barvu, takže si ji vyberu, potvrdím tlačítkem OK a vidíte, že v tuto chvíli se mi barvy změnily, zelená a modrá. To také ještě není vše, můžu sem přidávat další barvy. Takže já si zvolím například žlutou, potvrdím tlačítkem OK, stisknu si na tlačítko přidat, zvolím si například červenou barvu. Tímto posuvníčkem si určuji jaké množství které barvy bude zastoupeno. Vidíte, že když to posunu doprava, bude zde více žluté, méně modré a trochu červené, když posunu šipečku sem, bude více červené a modré a žluté málo. Ale to taky ještě není všechno, můžu si znovu kliknout na tlačítko přidat. Vyberu si nějakou další barvu, například. Dejme tomu hnědou, no, takovou pískovou, potvrdím tlačítkem OK. A už tu mám dvě šipečky a můžu si úpravami měnit a tónovat tak, jak chci. Takže to byl efekt barevné tónování. Já nepotvrdím tyto změny a stisknu tlačítko storno. Poslední efekt, který si ukážeme, je protlačení, takže v menu najdu na efekty, ale vidíte, že to není určitě poslední efekt, který si můžete sami vyzkoušet. Já si zvolím protlačení a vidíte, že se objeví okno plovoucí, které má tyto možnosti nastavení. Je zde velikost. Budu-li velikost zmenšovat, vidíte na obrázku, co se děje. Budu-li zvětšovat velikost protlačení je jako kdyby hladší. Takže já si to nastavím někde doprostřed. Dalším ovládacím prvkem je krycí barva. Kliknuli na barvu, můžu si zvolit, jakou barvou bude obrázek překryt. A poslední nastavování, které vám ukážu, je zdroj světla. V tuto chvíli máme označený levý horní roh jako zdroj světla. Kliknuli do pravého horního rohu, vidíte, že se překlopí protlačení. Můžeme si zkusit kliknout do pravého dolního rohu, vidíte, že opět se změnila pozice, takže nastavením světla, nastavením zdrojů světla měníme čáry protlačení. Já opět efekt nepotvrdím a proto stisknu tlačítko Storno. Takže v tomto videu jsme si představili tvorbu Staré fotografie použitím sépiového efektu a prošli jsme si efekty, které nabízí software Zoner Photo Studio 12. V dalším videu si ukážeme práci z rámečky a další základní úpravy v grafických editorech.